Vážení přátelé, zpráv z galaxie, od mikrofonu vás zdraví Andrea. Dnes je 1. dubna 2022 a já vám přináším překlad, tlumočený překlad článku doktora Michaela Sully, který se zabývá knihou a potvrzením pravdivosti knihy a zážitků osoby, která se jmenuje Tony Rodriguez. Jedná se o vojáka tajných vesmírných programů, který o svých zážitcích napsal knihu. A Farsight Institute, který se zabývá viděním na dálku a prověřováním různých historických faktů i skutečností, zorganizoval projekt, kterým potvrzovali nebo kontrolovali, prověřovali údaje, které Tony Rodriguez ve své knize uvádí. Ta kniha se jmenuje Colony Cavalier Ceres. Ceres je planetoid nebo takový velký asteroid, který se nachází v pásu, v Kuiperově pásu asteroidů. A tento pás vznikl v dávných dobách destrukcí jedné velké planety, která se nacházela mezi Marsem a Jupiterem. A v současné době se tento pás asteroidů využívá intenzivně k těžbě nerostných surovin a zároveň podle zpráv účastníků vojáků tajných vesmírných programů je tento Ceres vlastně pod kontrolou nebo je ovládaný příslušníky temné flotily, nebo donedávna byl, což vlastně byli bývalí nacisté. Domnívají se všichni ostatní, kteří o tomto vědí, že tito nacisté jsou vlastně duše nebo bytosti původních nacistických důstojníků, které v průběhu věku dostali v podstatě nový tělesný obal, novou tělesnou schránku, protože není možné přežít tak dlouho v mladém stavu, ale ty zážitky vojáků z tajných vesmírných programů jsou tak intenzivní a tak potvrzující jeden druhého, že není pochyb o tom, že tato skutečnost byla, existovala. V současné době podle posledních zpráv byla kolonie na Ceresu osvobozena nebo minimálně částečně osvobozena od temné flotily. A kniha, která Tony Rodriguezovi vyšla, v podstatě podrobně popisuje situaci, která na Ceresu panovala. Já si na pozadí pustím článek, který doktor Michael Sully namluvil jako video s pěkným vizuálním doprovodem, abychom měli trošku představu o tom, o čem hovoří. A budu vám k tomu říkat i překlad toho, co doktor říká. Takže článek se jmenuje Projekt sledování na dálku potvrzuje, že existovali supervojáci na Ceresu, a druhá část toho projektu vidění na dálku se zabývala válkou insektoidů na Marsu. Toto je úvod exopolitics.org. To je server nebo webové stránky pana doktora Michaela Sully. Počátkem roku 2022 vydal Tony Rodriguez svou knihu Ceres Colony Cavalier, neboli Kolonie Cavalier na Ceresu, ve které podrobně popsal své zážitky z programu 20 a zpět, kde sloužil jako otrok, a to jak na Marsu ve vojenské pomocné jednotce bojující proti domorodým hmyzoidům a poté, kdy sloužil u temné flotily řízené německými nacisty.
Rodriguezova kniha se dostala do pozornosti doktora Courtney Browna z Farsight Institute, který následně zorganizoval projekt sledování na dálku s cílem prověřit dvě stěžejní tvrzení knihy. Odkaz na projekt na vidění na dálku potom budete mít pod tímto videem. Výsledky doktora Browna byly velmi překvapivé, jelikož dospěl k závěru, že Rodriguezovo svědectví bylo naprosto přesné a má velký význam pro úplné odhalení. Nejprve je vhodné uvést stručný přehled Rodriguezova příběhu. Jeho traumatizující zážitky začaly v roce 1981, když mu bylo pouhých 9 let a byl ve 4. třídě nedobrovolně přijat do programu 20 a zpět jako trest za něco, co udělal jednomu ze svých, spolužáků, kdy veřejně uvedl do rozpaků syna vysoce postaveného člena iluminátů, který využil svého vlivu, aby nechal Rodriguéze tajně naverbovat. Rodriguez říká, že poté ho unesli 3 šedí mimozemšťané a 1 malý reptiliánský mimozemšťan. Poté byl geneticky testován, aby se zjistilo, jaké skryté dovednosti on má, které by mohly být použity v tajných podpůrných programech a následně pak v nějakém z tajných programů, jakmile by byl starší. Ceres Colony Cavalier v této knize podrobně popisuje, jak byl Rodriguez následně manipulován, sexuálně zneužíván a ponižován jako otrok a byl používán různými jednotlivci a skupinami. Poté, co krátce sloužil na Marsu jako otrocký bojovník pro žoldnéřské vojenské síly, chránící podnikové základny před domorodými Marťany, což zahrnovalo vysoce inteligentní hmyzoidy, Rodriguez říká, že pak byl převezen na Ceres, což je planetoid nacházející se v pásu asteroidů. Na Ceresu pracoval 13 let s německou posádkou nákladní lodi, která byla součástí temné flotily. Více informací o Rodriguezových zkušenostech lze získat i z dřívějších rozhovorů doktora Michaela Sully s Tony Rodriguezem. Já bych ještě tady k tomu, tady bych to chvilku zastavila. Hovoří tam o válkách na Marsu nebo bojích na Marsu, kde bojoval jako otrocký bojovník pro žoldnéřské vojenské síly, chránící podnikové základny před domorodými Marťany. Jednalo se o základny meziplanetárního průmyslového vojenského komplexu, které vlastně patřili té temné stránce nebo temné části americké armády. A právě tyto základny využívaly jednak otrocké práce lidí, kterých tam podle takových odhadů některých účastníků bylo zhruba 1 milion. 1 milion lidí v podzemí, kteří vlastně sloužili tomuto vojensko-průmyslovému komplexu jako otroci na hloubení dalších tunelů, pro další základny jako otroci na vlastně produkci potravin, produkci všeho, co bylo potřeba na Marsu. A tam v podstatě vznikla takzvaná odtržená civilizace, včetně zařízení, které naše elity z planety Země se chystaly využít pro případ, že by situace na planetě Zemi byla neudržitelná. Takže já pustím dále ještě video. Při přípravě projektu vzdáleného pozorování, který měl prošetřit Rodriguezova základní tvrzení,
Dr. Brown zdůraznil, že tento projekt zahrnoval slepé vědecké protokoly. Žádný ze čtyř profesionálů v oblasti sledování na dálku nevěděl nic o cílech nebo předmětech, které se tímto prověřovaly. Dr. Brown ani nekontaktoval Rodrigueze, ani s ním nekomunikoval. Dva cíle pro relace vzdáleného sledování byly zjistit, co se uvnitř asteroidu děje, a zjistit existující interakce mezi osobností v současnosti známé jako Tony Rodriguez a takzvanými bugy, čili brouky žijícími na Marsu, jak je popsáno na stranách 185 až 193 Tonyho knize Ceres kolonie Cavalier. V první části sledování na dálku se čtyři lidé profesionálně trénovaní v této disciplíně sledování na dálku. Tady zase to zastavím. V češtině na to docela chybí slovní zásoba, pokud někdo z vás má nějaký nápad, protože my vlastně to musíme nazývat sledování na dálku nebo pozorování situace na dálku. Jedná se o speciální disciplínu vyvinutou v tajných vojenských programech a rozvinuté právě institutem Farsight Institute, vedeným doktorem Courtney Brownem. V češtině na to prostě nemáme slovní zásobu a většinou ti pozorovatelé na dálku dostanou pokyny, určité souřadnice nebo označení určitých objektů nebo událostí a oni se na ně zaměří svou vnitřní myslí a vlastně se napojí na energetiku té dané události nebo těch daných osob a zjistí vlastně pocitově, vizuálně a vjemově to, co tam v té době v daný moment proběhlo. Takže i tady v rámci tohoto projektu se zaměřili na několik postav, míst a lodí identifikovaných v této knize. Pozorovatelé na dálku dostali pouze alfa numerické, no vidíte zase. Pozorovatelé na dálku dostali pouze alfa numerické cíle, umístění a předměty, jako je cíl 1, předmět K a tak dále. Takže pouze doktor Brown věděl, čemu alfanumerické hodnoty odpovídají z hlediska materiálu probíraného v knize Ceres kolony Cavalier. Poté, co se čtyři sledovatelé na dálku, Intisam, Aziz Brown, Shanté a Princes Žené, podělili o vizuál z toho, co viděli, ohledně cíle 1, základna Ceres a různých předmětů, míst, doktor Courtney Brown vytvořil následující shrnutí. Tady si ho zastavím, protože je trošku napřed. Dobře, takže to vypadá, že asteroid nebo planetoid známý jako Ceres má kompletně vyhloubený vnitřek. Uvnitř je základna, navíc se zdá, že existuje určité potvrzení vzpomínek Tonyho Rodrigueze, které naznačuje, že na základně je přítomna řada mimozemských druhů a že správu základny zajišťují bývalí Evropané, konkrétně tedy bývalí němečtí nacisté. Očividně, když dáme jednotlivé střípky dohromady, jsou to ti samí nacisté, o kterých jsme informovali v rámci projektu Institutu Farsight, zkoumajícího tajemnou akci nazvanou Operace Highjump. A jedná se o vojenskou sílu otroků, žoldáků, kterou organizovali reptiliáni. Chápu, že takoví nacisté nebo tyto bytosti jsou jako kdokoliv jiný, takže mohou být umístěni do nových těl, jak se každé tělo v průběhu času opotřebovává.
Je tedy zcela možné, že se někde tady stále potulují bývalí nacisté. A doktor Sala pokračuje. Druhá polovina projektu sledování na dálku institutu Farsight se zaměřila na Rodriguezovo tvrzení o vojenském střetu s inteligentními hmyzoidy nebo insektoidy na Marsu. Sledovatelé na dálku opět dostali pouze alfanumerické pojmy, aby prozkoumali cíl a subjekty, o kterých doktor Brown hledal informace, například cíl 2 nebo předmět A a tak dále. Poté, co 4 sledovatelé na dálku popsali vojenské střetnutí s hmyzoidy na Marsu slovy, které se velmi podobaly tomu, co popsal Rodriguez v knize Ceres Colony Cavalier, zde je závěr doktora Browna. Co tedy můžeme říci, abychom z toho udělali závěr? Z našeho pohledu se zdá, že naše zjištěná data, aktivity, místa a události, které Tony Rodriguez uvádí ve své knize Ceres Colony Cavalier, skutečně existují a skutečně se staly. Nyní si ujasněme, že jsme prověřili 2 věci. Existenci základny uvnitř planetoidu Ceres a aktivity na Marsu hlášené panem Rodriguezem. Ale vzhledem k významu a ústřednímu postavení těchto 2 věcí a jeho spisu se zdá rozumné také říci, že zbytek věcí popsaných v knize pana Rodriguéze má velmi vysokou pravděpodobnost, že byly popsány také velmi přesně, což vzhledem k tomu, co říká o některých z těch dalších věcí, je více než mírně řečeno mrazivé. Nicméně je to tak, jak to je. Je životně důležité nepodceňovat význam závěru doktora Browna. Nezávislé vyšetřování několika expertů vidění na dálku právě potvrdilo, že Rodriguezova základní tvrzení o jeho nedobrovolné službě na Marsu a na Ceresu. I když to nepotvrdilo celý obsah Rodriguezovy knihy, poukázalo to na vysokou pravděpodobnost její přesnosti a zvláště pokud šlo o tvrzení o otrocké práci. Na téma otrocké práce doktor Brown dále uvedl několik zásadních bodů, které je třeba mít na paměti. Nyní je přirozené ptát se, co lze udělat, aby se tyto věci nadále neděly. Mám na mysli tyto dlouhodobé únosy na 20 let do otroctví. To je ten program 20 a zpět, kdy vlastně 20 let odsloužili a oni je vrátili potom zpátky v čase i vlastně ve stavu toho jejich těla o 20 let zpátky a vrátili zase do reality. Nebo alespoň co udělat pro to, aby se tyto věci pozitivně ovlivnily. Opravdu existuje jen jeden způsob, který to všechno může změnit, a tím je úplné odhalení. Negativním nebo utlačovatelským mimozemšťanům tohle všechno projde z jednoho jediného důvodu. Dělají to tajně a zřejmě, což my víme, že 100% se souhlasem některých lidských autorit. Dokud bude většina lidstva strkat hlavu do písku, budou v tom pokračovat. Odhalení je ta jediná věc, kterou je potřeba udělat k tomu, aby lidstvo se vrátilo zpátky na sedadlo řidiče. Doktor Brown má pravdu v tom, že pouze úplné odhalení může zabránit tomu, aby tento tajný program, který zahrnuje vykořisťování unesených jedinců používaných v roli otroků, v budoucnu dále nepokračoval. Utajení umožňuje takové zneužívání a pouze úplná transparentnost může přinést konec takových
praktik zneužívání velké části lidstva nebo obrovského množství vojáků. Zbytek lidstva se musí probudit a seznámit se se skutečným obrazem toho, jak dlouho byl s námi mimozemský život ve spojení tady na Zemi a jak to vedlo k vytvoření mnoha tajných vesmírných programů a jak tyto bojující entity zahrnují jak pozitivní, tak i negativní frakce. Mezitím vřele doporučuji přečíst knihu Tonyho Rodrigueze nazvanou Ceres, kolony Cavalier, abyste pochopili, co se děje s otroky ve vesmíru a na Zemi, a zároveň doporučuji sledovat nejnovější projekty Farsight Institutu pro sledování na dálku a ten poslední je nazvaný Supervojáci z Ceresu. Takže to je závěr článku doktora Michaela Sala. On April 9, I will be holding my next live webinar, which focuses on the arrival of extraterrestrial seed arrays. A tady je pozvánka na nejnovější webinář, který se chystá na 9. dubna 2022, ve kterém bude doktor Michael Sala vyprávět o vesmírných archách a o dalších záležitostech nejbližšího vývoje. Po dvou letech mého manželství jsem Takže vážení přátelé zpráv z galaxie, toto byl článek doktora Michaela Sally. Já se s vámi těším na shledanou, na viděnou, na slyšenou u dalších videí a od mikrofonu za zprávy z galaxie se s vámi loučí Andrea.